přeruší přívod krve do mozku. Jo? A ten mozek jakoby vypne. Vy to povolíte, ten krevní oběh se zase obnoví a ten člověk se zase pomalu nahodí. Jo? Tak, dáme si to s pojďmi do gardu. Juji Gatame, jaku, protože tam by tě to nemělo tolik bolet. Jo? Tak zadní krční svaly, aby tě to nebolelo na ten ohryzek. Pomaličku přijdeš k sobě. Tak. A teď se začne pomalu vzpomínat. Jo? Na tom začátku si většinou nespomene, že to v pohodě. A teď mu to vlastně zpátky se vracej ta vzpomínka vlastně až do toho uškrcení. Už si to vzpomínáš, co jsme dělali, že jsme se škrtili. Aha.